Kriste pane, takže ten most se při teplotě 30 stupňů Celsia dostane do 17 metrů. No, bylo jako tak se ten most dostal. Do 17 metrů. Jsem se jenom přepsal v desetinní čárce. Takže ten most se roztáhne o 1,70 m. Viděl jsi někdy takový most? No, na Berounce, ve Všenare. A dost je čistá voda. A byla roztažnost nemocná. Paloca grázle! A nebudu. A ty nebudeš. To mi řekni, učím na této škole 8 let. Ti studenti jsou čím dál tím blbější a blbější. Studenti jsou pořád stejný, Honzo, jen ty jsi chytřejší. Ale co ty boty?